Přeji vám příjemný nedělní večer. U mikrofonu Tomáš Obořel Forex Trader a dnes bych se s váma rád podíval na mělvý pár NZD USD na, na Novozelandáka, který měl minulý týden velmi zajímavé zprávy z trhu, velmi zajímavá fakta, zejména teda úroky, Nebyl už tak zajímavý technicky, z pohledu technického nastavení nebo z pohledu formací, signálů, možností, příležitostí, ale myslím si, že tato možnost je otevřená a jsme před branami nějakých zajímavých pohybů právě na tomto měnovém páru, tedy mimo jiné. Takže toto je instrument, na který se podíváme. Nejprve malá vsuvka, timeout. Já jsem vám minulý týden říkal, že připravuji velkou věc, takřka na konec roku. Věc, kterou jsem si na začátku roku pojmenoval jako Projekt X, protože mi to přišlo dost sexy pro obsah, který by to mělo obsahovat. A od té doby se planeta už několikrát otočila, čas se někam posunul dál a já jsem momentálně v procesu tvorby tohoto dílu. A musím teda říct, že už velkou část tohoto nového dílu, této videoučebnice, tohoto studia, Mám připravenou a musím říct, že se nemůžu ubránit myšlence, že stále dokola jenom přemýšlím nad tím, že kdyby mi někdo připravil a nachystal takovou věc, když jsem byl například na začátku svého tradingu nebo vlastně v prvních letech svého samostudia uh, tradingu jako vůbec, tak bych mu za to asi dal zlatý prase. <laughs> Myslím si, že to je docela povedený a že to je taková trefa do černého, protože my když obchodujeme tu naší price action, tak, nebo PA strategii, tak my se tam vlastně pořád pereme s takovým tím, no ostatně s tím, co jsem vlastně popsal přímo na webu, tam si to můžete přímo najít, na kalendář se podíváme za chviličku. Když prokliknete projekt X, tak tady je důležitá hlavně ta věc na začátku, jo? protože u každé strategie generujeme v podstatě tři, respektive my se dozvíme, že dokonce čtyři typy obchodních signálů, že jsou to signály typu ano, což je signál, který je dle parametrů strategie, to znamená, že je relativně OK a měl být realizován. Signál ne, který je dle obchodní strategie KOčko, rovná se parametry neodpovídají a měli bychom se takovým signálům jasně stranit. A potom ano, vykřiční, kresp, což je signál, který je dle strategie OK a u kterého se také cítím OK a veškeré parametry hrají, jak mají. Takže jsou tam tři takovéhle věci, respektive teda čtvrtá, o které si ještě povíme a myslím si, že v tom, když se nemůžeme odlepit třeba od země, dostat se prostě někam dál, tak právě velkou roli hraje jednoduše to, že se pohybujeme spíše v této množině obchodů, to znamená, já bych řekl, v této množině obchodů, které vlastně generuje naše obchodní strategie, přičemž bychom se úplně optimálně nebo ideálně měli pohybovat v této množině obchodů, to znamená obchody typu ano a obchody typu, které teda ještě přijdou. Jo? Jsou teda dvě množiny a mám tak dojem, že hodně z vás, to vás tak pozoru, tak se pohybuje v této množině, kterou já bych jako spíš chtěl nějakým způsobem vynegovat a v podstatě bych si přál, aby spousty z vás odpadla, proto také připravuji tento díl a chtěl bych tak nějak, abyste, pochopili, o co tady jde, přičemž teda tato množina, tak tam bych si naopak přál, aby to tam prostě klaplo, abyste to tam dávali, abyste to tam měli. A v tom vlastně tkví celá ta problematika, no a my budeme teda postupně to tajemství, které se tady okolo toho celé točí a váže se k tomu postupně poodhalovat a dojdeme si přes... Více než 100 obchodů, myslím si, že se tam objeví 130 moc pěkných kousků k nějakým datům, které si myslím, že nám jednoznačně ukážou, potvrdí, přesvědčí nás o tom, co bychom měli v podstatě tom, v tom grafu od třeba příštího týdne, ideálně co nejdřív, a SAP as soon as possible a prostě dělat. Takže tolik k nové věci. A pokud máte opravdu odvahu, velkou odvahu, dělat jenom ty nejlepší obchody, tak vám samozřejmě tento díl tajemství nejlepších obchodů zcela velmi a velmi doporučuji. Pojďme se podívat na uh, novozelandský dolar, protože ten je podle mě momentálně hodně zajímavý. Co bylo zajímavé už minulý týden, tak uh, bylo uh, ve Wednesday, November 13, uh, ve dvě ráno, Uh, official cash rate, který vlastně byl očekáván uh, ve stylu 1%, uh, previous 1%, uh, forecast předpověď 0,75%, a co bylo jako strašně z mého pohledu zajímavé, protože si musíme uvědomit, v jaké žijeme době. Žijeme v době, kdy se uh, celosvětově, té to naší tomu soukolí, té ekonomiky, tomu stroji, těm ozubeným kolečkům, které prostě do sebe nějak zapadají a všichni se točej, tak velice je tam takový trend, kdy se ekonomice daří a samozřejmě ty centrální banky jdou s úrokama dolů, protože se ekonomice daří. Ale důležitý je, důležitá je jedna věc, že ono se jí nedaří kvůli tomu, že bychom nějak jako víc vyráběli, byli efektivnější, překonávali nějaké hranice možností a tak dále, prostě tyhle ty ekonomické věci, ale prostě a dobře, že tiskneme peníze, pompujeme to do ekonomiky, následně z té ekonomiky se to stále potom ztrácí vlastně k těm nejbohatším investorům a je to spou do těch akcí, že jo? takže tam, tam potom te, ty akciové trhy vypadají, že jsou jako very cool, ale ono to je strašně křehký, abych to přirovnal možná do mečku z karet až takhle křehký, si myslím, že to momentálně je, nebo že to začne velice v brzké době býti. A proto mě překvapilo, že ten trend prostě nebyl následovaný, což je jako trošku pro mě pozitivní, myslím si, že to je fajn, já bych ty úroky prostě zvyšoval. A zůstali jsme na jednom procentu, což jakoby přesně kvůli tomu, a myslím si, že právě kvůli tomu, to způsobilo na novozelandském dolaru obrovský šok. Například samotný novozelandský dolar v tu chvíli, a to byla fakt vteřina, odlétl o nějakých 80 pipů směrem výše. Byly tady i horší kousky, například eh, hodně jsme propírali v týdnu ten měnový pár GBP na který odlétl daleko dál, ten odlétl o 250 pipů eh, dále a pokud eh, máte třeba broukra typu eh, ECN nebo STP, což jsou takový ty sexy názvy, dobře se to prodává, je to dobrý na banner na internet, <laughs> eh, protože eh, to vypadá, že to je prostě něco lepšího, tak potěš pámbu, protože tam nemáte vůbec garantované, pravděpodobně teda, je to takový jako standard objednávky a pokud jste v obchodě třeba Long, no, tak je to horší, protože mám pocit, že ten trh nepadal, ono v podstatě tady otevřel, a za jednu setinu sekundy, ani ne za sekundu mám pocit, tady prostě zavřel. A ten rozdíl, který tady je, tak je velký, je to 200 pipů. Bůh vás chraň, Bůh vás chraň. Pojďme se ovšem podívat na ten novozelanděk, protože nás spíš bude zajímat ta technická část tohoto trhu. Já bych to asi vzal zase z vysokého, protože z vysokého to dává teprve nějaký smysl, dává to nějaký rozum. Když se podíváme na měsíční, tak také už samo o sobě to dává velký rozum, ale když si trošku odzumujeme, tak zjistíme, že to dává ještě o trošičku větší rozum, protože když to takhle odzumujeme, tak můžeme najít v podstatě trendovou linku, která se táhne od tohoto bodu přes tento druhý bod směrem sem. To znamená, táhne se nám úplně krásně od tohoto bodu číslo 1 přes bod číslo 2 do bodu číslo 3. Samozřejmě, že při tom větším zoomům naše oko zbystřilo hned mohlo vidět i to dvojité dno, které se tady vlastně po tomto pádu odehrává. Nicméně je to trend, je to zatím, zatím to je trend a to dvojité dno se vlastně vytváří v jakémsi tedy řekněme trendu. Je to trend, který spíše směřuje výše. No, a v něm přesný ťukanec, což je jakoby na monthly, měsíčním grafu skoro k neuvěření, ale ten ťukanec je velice přesný, velice těsný, přesný. Podívejte se na to, to je prostě hodně, hodně zpřesná. Tak se odehrává teda dvojité dno. To dvojité jedno zatím bych řekl, že je teprve ve fázi přípravy, protože samozřejmě tady máme tu první nohu, OK, tady je taková ta část té potenciální budoucí neklajny, tady máme to druhý, druhou nohu, OK, máme tady ještě takovou tu mezinožku, což je jako vždycky přidaná hodnota. No a mně se, mně přijde, že z toho měsíčního si můžeme zhruba sem někam dát tuto lineu, já bych to dal 64, 10, 15, něco takového, což je close, toho minulého měsíce, tedy října, desítkový měsíc a můžeme se od toho odvíjet. V podstatě z měsíčního pohledu mě se velice líbilo, kdyby jsme samozřejmě překlenuli, odrazili se a směřovali výše, protože kdybychom začali směřovat výše, tak já bych prostě to směřování nej, nejvíce asi viděl někam sem s nějakou pravděpodobností. Když se potom přepneme na výk, tak na výjiku zase, když si odzumujeme, budeme trošku moudřejší, protože když si odzumujeme, tak my tam vlastně můžeme uvidět i, teda to, co vidíme na měsíčním dvojité dno, ale hlavně tady v té fázi toto. Jo? Takže my tady v podstatě máme nějakou podlahu, ona začíná vlastně až tady, takže první bod, druhý bod, třetí bod, čtvrtý bod, to je fajn. A zhora můžeme třeba zkreslit toto, to znamená první bod, druhý bod, třetí bod, možná čtvrtý bod bude, nevím, ale bylo by to fajn, v podstatě to místo, které se vyskytuje někde tady, v tom prostoru, tak by se mi velice líbilo pro potenciální obchodování. No a když máte clean, my jsme se tady už ukazovali fakt hodněkrát, jo, když máte, já to tady ještě jednou, když máte takhle nakloněný clean přesně tady v tom stylu, což je náklon Tímto směrem a cena vám tam vlastně v něm putuje, to znamená tak, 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 řekněme tak a tak, tak hádejte, kam se tento nákon pravděpodobně vydává. Vydává se pravděpodobně tímto směrem. To znamená, že by se mi velice, velice líbilo, kdybychom i z toho výkly pohledu vlastně se dokázali dostat přes kurz, já nevím, 64-15, protože on tady zase naznačuje tady tou nožičkou v podstatě taky nějaký jako význam toho kurzu. Dále tady tou hlavičkou, hlavičkou, ten kurz je tady jako hodně významný. Kdybychom se opravdu dostali zpátky tady do toho pásma, tak by to bylo velmi zajímavé vlastně i z pohledu výku nebo týdenního obchodování. Daily ten už je jako dosti konkrétnější. Daily nám tady vlastně vytváří, řekněme, tuto část a tuto část, neboli a tuto část tedy, neboli obrácenou střechu. Obrácená střecha obvykle dopadá tak, že cena se dojde podívat sem k této úrovni, pak se tady na chvilku zastaví, dělá jako, že se nic nebude dít, otráví všechny tradery a pak udělá tohle. <laughs> Takže já čekám, že tady bude chvilku ještě otrava na tom páru, ale to neznamená, že se tím nechám jako otrávit. Jo? Ať se ten trh takhle jako klidně tady nějak překuluje, ale mně se to na to místečko líbí a Opravdu by se tady asi nechal eh, zhruba ten kurz eh, 6415 až možná 6425, něco takového, asi spíš 6415, který by mě zajímal eh, pro případné jakoby, stanovení směru, řekněme. Ono už ten směr tady trošku sbírá i z tohohle toho pohledu, kdy nám tady frčí vlastně tahle ta kolejnice, takže ten vlak by mohl jet nahoru do nějaké příští zastávky. No a z hlediska H4 už můžeme hledat jenom nějaké podrobnější info o tom, co tady vlastně dělo. Já si myslím, že menší zoom nám tady asi jako by moc nepomůže. Tenhle ten standardní také není úplně moc nápomocný. Já tady opravdu vidím 6415 jako hlavní zbraň, protože i tady je vlastně vidět, že jsme, jsme naráželi. Tady dokonce v té prostřední části jsme vytvářeli jakési RHR, takže ta cena tady skutečně se jako rozmýšlela co bude dělat. No a na samotné H1, čili pro mě vstupák, vstupní time frame, tak se nám trošičku uzavírá ten trh v té poslední fázi do situace Kterou bych asi nej, nejblížeji ohodnotil jako nějaký růstový trouhelník, který vlastně začal právě ta, ta, ta jeho stěna zde nalevo. Je vyloženě to ustřelení v rámci zpráv, a tady se nám ta, ta cena blíží v podstatě do nějakého potenciálního roz, rozstřelu nebo možná breaku směrem přes 64-15. Pokud by to tak dopadlo, bylo by to fajn. V podstatě, kdyby ten trh momentálně od tohoto bodu to zalomil zpátky dolů, tak pro mě samozřejmě to znamená, že x dní, možná týdnu nebudu nic dělat, protože začne fáze právě oné otravy, aby všechny tradery otrávila. Pokud bude trošku milejší a trošku jako víc k nám traderům, tak si myslím, že by mohla spíš udělat tento směr a byl by to směr, který bych já chtěl a o který bych měl já zájem. Byl tady skoro i docela dobrý signál v rámci pátku pravděpodobně, když jsme vlastně se takhle uh, táhli po trendové lince. Úplně jsme tam neťukli, ale byli jsme fakt blízko. Já myslím, že se to dokonce jako dá i brát. Je to v podstatě lícování, je to ťukanec. Takže vlastně byl tady i pěkný první, druhý, třetí, takže to byla taková první vlaštovka. Nicméně myslím si, že v rámci tohoto měnového páru uh, nějaké vlaštovky ještě snad dorazí, snad přijde i na tenhle ten měnový pár nějaké to jaro. Jinak samozřejmě indikací pro jak může být i zlato a my jsme se bavili třeba v analýzách o tom zlatě, že se trošku zakulacuje směrem nahoru, bavili jsme se o něm z hlediska také nějakých vyšších timeframeů. Já si myslím, že pardon, tohle je stříbro. Já si myslím, že to zlato by mohlo také nějakým způsobem růst. Pak, když by tady dalo ten kurz, my jsme se byli tuším nějakých 1470, pokud se nemýlím, tak kdyby ho dalo, asi by to bylo fajn. Zatím se moc nevyjadřuje, daily vypadá takovýmhle způsobem, výkly takovýmhle způsobem. Dá se mluvit i na zlatě dokonce o tom, že skutečně Tady v tom růstu, který probíhá, tak momentálně stále ještě takzvaně vlajkujeme. Tohle je typická vlajka, kdy máte takzvaně tu tyč, ten stožár a tímhletím způsobem tady v podstatě vlajete, takže je to taková ta naše vlajka a klidně bychom se mohli posouvat i někam dál. Takže zlato samotné zatím bez nějaké vážné výrazné indikace, minimálně však teda minulý týden tahalo směrem výše, tady potom propadu. No, i z toho daily to trošičku vidět, že tady skutečně je vidět ten tvar, který momentálně ta cena má a tady je taky vidět, že tady je ta rozhodující hranice. Asi to má hodně podobně jako ten novozelandák, takže pokud najdeme třeba v průběhu příštího týdne to zlato na touto hranicí plus novozelandák nad danou hranicí, kterou jsme si ukazovali, což byla hranice, kolik jsme to tam měli, to byla nějaká hranice 64-15, tak si myslím, že to bude docela zajímavý materiál, zajímavý instrument pro případné obchodní nápady, nějaké zajímavé obchodní situace. To je ode mě dneska všechno. Já už vám popřeju jenom velmi prima neděli a ještě abych se vrátil k novému produktu, tak jsem vám chtěl říct, že z hlediska časového, že nebude vycházet ve středu ve 20:00, ale jsem pilnější, myslím si, že budu i rychlejší a mám naplánováno, že bych vám chtěl tuto novou věc dodávat již v úterý v 0:00, respektive takto ve středu 20. v 0:00. Což znamená v úterý přesně o půlnoci, či Několik vteřin, možná minut po půlnoci, takže o jeden den dříve. Můžete se velice těšit. Mějte se krásně a příjemný zbytek dnešního večera vám přeji.